Ve spolupráci se společnostmi Ultech a Dybak, produkující značku Fitmin, jsme pro vás připravili sérii videomedailonků, v níž vám představíme celou řadu jezdců, kteří plánují startovat v roce 2014 na Ultech Fej světových jezdeckých hrách v Normandii. Dnešní díl zaměříme na reining. Představíme vám totiž blíže Pavla Orla, který patří mezi českou špičku v této westernové disciplíně. K reiningu jsem se dostal u Karla Kubaty, jsme začali jako mládežníci společně s několika dalšími trenéry, jako Lukáš Bruček nebo Lukáš Jirák. A vlastně tam jsme začali v roce 2003 jenom zkoušet, co to je reining. S koňma jsem začal v roce 99 a bylo to spíš jenom tak rekreačně. A tady tohle u Karla Kubaty na Nový Americe bylo vlastně první zkušenost s reiningem. Reining mě uchvátil kontrolou, dynamikou, precizností. Je tam prostě všechno, co by měl správný sport mít a není to tak jednoduché, takže mi to přišlo jako dobrý sport. První úspěch byl v roce 2003, jsem vyhrál mistrovství republiky se svým prvním koněm v mládeži pod hlavičkou ČF a potom od té doby se mi to podařilo vyhrát několikrát, jak v mládeži, tak potom v seniorských kategoriích a v amatérských. Další velké úspěchy jsem měl v Oklahoma City na World Reining Masters, kde jsem skončil třetí a potom ta samá soutěž se konala v Malmo ve Švédsku a tam jsem byl čtvrtý. Vždycky ten úspěch se odvíjí od toho, jaká byla úroveň té soutěže a jak se to dařilo, s jakým koněm to bylo, takže cením si více úspěchů. Reining mě živí, to je pravda, a přehouplo se to asi, když jsem skončil školu. V roce 2006 jsem odletěl do Ameriky a tam jsem vlastně začal pracovat jako asistent trenéra v Texasu u Joea Hayse a od té doby vlastně takhle pokračuju až do dnes. Ty zkušenosti z té Ameriky nejsou jiný než tady v Evropě, ale vzhledem k tomu, že tam to dělají díl a těch koní je tam víc a je tam víc trenérů, je tam víc stylů toho tréninku, tak člověk si udělá lepší obzor a může se nějakým způsobem si najít svoji cestu, která se mu líbí. Po návratu z Ameriky jsem pracoval v Německu rok a půl zhruba a to bylo vesměs všechno. Mezitím jsem pracoval sám na sebe tady u nás v České republice a teďka vlastně pracuju tady na ranči Happy Hour, kde pracuji pro pana Doležela. Koní k dispozici denně odjezdíme zhruba 14-15 koní a naší stájovou jedničkou řekl bych, že jich máme několik. Konkrétně máme vynikajícího hřebce Oak Star Gunner a máme nějaké tříleté naděje, které ještě nezávodili, ale myslím si, že to budou dobré koně. Mám zatím vybraného koně, který půjde kvalifikace na světové jezdecké hry a koně samotného, kterého budu závodit v Normandii, si ještě vyberu, nemám na výběr z několika koní i z koní, které nemáme tady momentálně na ranči a uvidíme, kterého vyberem. Ano, ta kvalifikace probíhá vlastně dvěma starty na CRI závodech Tři hvězdy, kde člověk musí dosáhnout určitého počtu bodů, aby dostal nějaké ty body, které splnilo kvalifikaci na světové jezdecké hry. A udělili nám výjimku, která vlastně se týče toho, že jsme byli jednohvězdičkoví jezdci, ale vzhledem k tomu k nedostatku reiningových závodů tady v té Fej oblasti, tak nám udělili výjimku a dostali jsme tříhvězdičkový status. Účast na světových jezdeckých hrách je pro nás určitě velmi zajímavá, je to víceméně koňská olympiáda, všetci to znají, je to populární a pro nás, řekl bych, že to je určitě nějaká největší událost, jsou velké závody NRA Chase Futurity, evropské, americké, derby, taky evropské, americké, ale ty světové jezdecké hry jsou přece jenom něco, co se koná jednou za 4 roky a je to zajímavé.
Určitě se tam nechceme jet jenom zúčastnit, chceme minimálně se dostat do finále. Tak bude tam hned několik jezdců, kteří jsou v NRH, mají status Million Dollar Rider. Myslím si, že tam bude Sean Florida, který má vyhraný nejvíc peněz ze všech jezdců na světě. A bude tam spoustu evropských dobrých jezdců a trenérů, kteří budou mít velké šance. Takže ta úroveň tam bude opravdu vysoká a myslím si, že obrovskou šanci bude mít právě ten Sean Florida, který má vynikajícího koně a zkušenosti. Výjimku jsem dostal akorát já a Lukáš Brůček, takže jenom my dva se pokusíme kvalifikovat a zkusíme vybojovat nějaké dobré umístění. Vzhledem k tomu, že Lukáš se nachází v Holandsku, tak asi ta příprava bude tak nějak individuální, samozřejmě jsme v kontaktu a nějakým určitým způsobem spolupracujeme, ale ta vzdálenost tam nějakým způsobem překáží. Rivalita je tam vždycky, nebo je to soutěž individuální, každá dvojce, jakoby kůň a jezdec, jede sami za sebe, takže ta rivalita tam je, ale jsme kamarádi a nějakým způsobem se podporujeme, takže jsme rádi, když se dostaneme do finále oba dva, tak to bude určitě perfektní a oba dva z toho budeme mít radost. Pozitivně nebo negativně ovlivnit ten vrchol té sezony může víceméně cokoliv u koní. Může to být zdravý koně, může to být zdravý jezdce, příprava, všecko možné. Zásadní závod v té přípravě asi úplně nemáme. Budeme mít určitě tu kvalifikaci, kde pojedeme do Polska se kvalifikovat a tam máme vlastně dva závody v jednom víkendu, kde můžeme splnit tu kvalifikaci. A pokud to tam vyjde, tak vlastně potom už se budeme tak nějak víceméně soustředit na to, aby ten kůň, který bude vybraný pro své ty jezdecké hry, tak aby byl plně připraven zdravotně i po té sportovní stránce.